Velevážený pane řídící slavného učení Lesnického, dovoluji si vám oznámit, že do vašeho města staroslavného jménem Šluknov Slynoucím zavítal Hubert s družinou svojí, jenž chce okolí širém radost rozdávatí. Dovolte, by patron náš předstoupit ním mohl a též žádost svoji přednést. Dovolil se. Vážený pane řídící, žádám vás jménem svým, jménem družiny mojí věrné, byste svým pokynutím a souhlasem vyjádření najevo dal, že jízda hubertská začít tím může. Na ní zvát tím budeme kolem jdoucí všechny a krátko chvíle zábavy hubertské, jež konati se má 4. dne, měsíce listopadu, léta páně 1994. Obci Lipové. Dovolte, vážený pane řídící, bych vás pozvat mohl k jízdě vozem hubertským. Vy pozvat jste s námi mohl starostu města Šluknovského jako na krátkou chvíli. Vážený svatý Huberte, vážená družino, direktorium Vyššího ústavu lesnického v královském městě Šluknově bývajícím na přímluvu svatého Huberta jízdu i ten gaudium obci studentské slavně povoluje k poctě i zachování staroslavných tradic stavu lesnického i tem mysliveckého. Patrona našeho pak snažně prosíme o přísné stíhání hanobitelů partikulů řádu Hubertova. Ku konání tomu želáme lesu i lovu dar. Ale a pak nakonec to tady.